Čau lidi, tady Tagi a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je hra Slink. Slink se jmenuje a doufám, že se vám to video líbit. Jako já už jsem ve větším kole, já vám vysvětlím hru. To máte takhle nějakého paňáčka, za 200 korun si tady můžete vylosovat něco, nějaký ty paňáčky a takhle. A tady máte druhý, takhle, že tam skočíme do druhého kola, tak tady máte, plníte takový soutěž, že tady dáte jenom tejto a takhle pak jdete v tom jiném a spočívá ta hra, že jenom takhle to musíte skákat na druhý, ty modrý vám vydrží o něco díl a vy se nesmíte takhle spadnout. A teď jdem zase do toho normálního kola. A když tam jste více, tak 4 hodiny na to nebyly, tak celý den, tak noc. Tak vždycky takhle můžete vylosovat peníze a já vylosoval 125 korun. Dobrý, a dám si a tu hru, promiňte, že vám ještě nebudu natáčet, a teď si jdem vylosovat tu nějakou, buď můžeme křečka, tady dáme play za 200 a stejně si něco vylosujeme, tak takhle vyletím a když asi 3krát takhle půjde do té 20, tak se budeme mít 20 korun. No, tak možná tady budeme mít. A máme tady, nevím, co to je, ale je to docela pěkný. A tak dáme black a můžeme jít na tu hru. Ta spočívá v tom, že takhle jste na těch modrých a když jste tam díl, tak koukejte, co se tam stane. Takhle to začne blikat a hned musíte jít pryč, jinak vám to pustí. A ty červení jsou, když tam budete dlouho, tak teď to znamená, že vás to vyletí nahoru a když chytíte modrý, tak když to zemřete, tak vám to vystřelí, tak tady už tady přistanete na 200 a teď ty červený jsem vám zapomněl, takhle hodně bliké, že už z nich můžete spadnout, tak musíte úplně rychle. Tady se teď odrazím. Teď jsem prohrál a můj rekord je 385 a teď jsme dali 266. Tak. Jdem znova. Jo, a tady to spočívá, že se to po chvilkách dává ten, pardon, jestli se divíte, proč tak kašlu, jsem nemocnej. A co jsem to říkal? Jo, když tam máte to ohnivý, tak ono se to postupně ohřejvá a ono vám to pak vyprskne. Jo, teď jsme dali něco nechtěně, tu ukázku za 25 korun. A já mám tady vychytávku, když budete dávat pořád to pryč, tím, tak nemusíte skoknout ukázku, máte zdarma 25 korun. To je taky dobrý, to vždycky dělám, když omylem na to kliknu. A teď to vás takhle nemůže zabít. A počkejte, Ejlinko. Pardon, to byl můj pes, on tam něco dělal. Zase jsme umřeli kvůli tomu. Co jsi tam dělala, Ejlinko? To byl můj pes, můžu vám pak s ním natočit video. A teď to vás takhle, když tam tak ono to jezdí nahoru někdy a může vás to secvaknout. Tady jsou teď třeba, musíte to přesně vychytat. A teď bacha, tady máme ten červený. Ne, do prkníka. A tak jdem dál. Jo, tady jsou tady ty 3 ohnivý, žhavý. Ne. Dáme teď srdíčko, to znám obnoví. A teď můžeme chytit tady tu dobrou věc. Koukejte, co se stane. A tak úplně vyletíme nahoru. Fakt dobrý. A když tady bude letět ten klobouk, tak z toho, víš to, jak mám tady tu pirátskou na něm tu čepici. A tu, když tam uvidíte, jak jsme tady viděli lítat tu šipičku nahoru, tak tam uvidíte klobouk a vám se z toho může udělat nějaký skin. A já teď umřu. A takhle dáte continue, dáte tady tu opičku výměnu a tady máte všechny skiny. Jakoby fakt začínáte s tou opičkou, kterou mám tady. A potom si tam losujete, já už mám takhle.
A teď ta želvička se mi fakt líbí, to je pak fakt pěkná. Mezi mýma nejoblíbenějšíma a teď ten je můj oblíbený. A i panda je hezká, tady mám ten skin, tu její pásku. A teď ten je fakt srandovní, jak s tím teď hejbám. A hlavně i ten pavouček. Něco ukážu s tím pavoučkem, že tam jde, jakože tam jde vidět, jakože to je pavučina, koukejte. Vidíte, jakože to je pavučina. Tak doufám, že se vám to video zatím líbí. Můžete zatím zanechat like a já vám teď něco ukážu, když zemřete. Vletíme a uděláme takhle. Počkej, já si nějak musím zabít. To teď mi nějak nejde. Tak se tam udělá takhle okolo pavučina. Dáme zase nějakou jinou, zkusíme. Dáme třeba zkusíme dát naši tlustou pandu. Tady máte napsáno panda, mohli tam napsat i Madenchina. Teď má nám to málem to sežralo ta ohniva. Spíš spálilo. Ještě jednou si zahrajem. A tady máte panda a vedle toho Madenčina. By tam mohli dát. Teď tam vidíte tady to srdíčko, tak teď znamená, že můžeme chytit nějaký srdíčko, který nás pak oživí a můžeme hrát, když budeme třeba u 300. Tam pak můžeme, když překonáte svůj rekord, tak na začátku hned budete mít tolik peněz, protože když dáte nějaký rekord, tak vám to dá nějak 100. A opět fakt budete mít hodně skinů. Já to hraju teprve chvilku asi. Tak jeden od pondělka a dneska je neděle, zítra jde do školy, je tak 8 hodin večer, mamka šla cvičit do 9. A doufám, že to bude asi poslední hra, než umřu. A tak teď to pro této video by to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Zanechte like. Kdo ještě nemá u mě odběr, tak zanechte odběr, budu moc rád. Tak zatím čau čau.